Kámo, ne, pojď sem, počkej, pojď sem, to musíme zkusit, reálně to zkusíme. No. Jsme v tunelu. Ne. Čus, já jsem Šobrejka a dneska tady mám další videjko po dlouhý době, s Vitou a s Lucky Vlogu. Čau. Lidi, čím teda to, co mám za sebou, konečně jsem našel nový Lucky Bloky, spoustu nových Lucky Bloků, takže jo, co to značí, konečně, že by po dlouhý době nějaký zase mohli tady vycházet, tohle to jsou nějaký, dálniční? Dálniční Lucky Bloky. Nevím, co to jako bude, ale prostě jednoduše, měly by z toho padat auta, se kterými bychom se s Vitou mohli flakat. Což už zní samo o sobě dost divně. By to, doufám, že ti nebude vadit, že tady bude nějaká lehká autoerotika. Co? Ne! Jsme v Minecraftu, to nemůže fungovat. Fajn, ok, dobře. Uvidíme, jak to dopadne, mám tady klasickou mapu, kterou používám už asi dobrý 3 roky, takže doufám, že vám to vůbec nevadí, to ne na 8-9, takže co chcete, protože nic jiného jsem nenašel, ale nemusím to vrnout, určitě hoďte lidi like a jinak můžete samozřejmě hodit i odběr, bude to super, když to tam hodíte, pokud ještě tady nemáte, a hoďte tam si určitě ten zvoneček, takže jo, nemusím to vrnout, vy to, jsi ready? Yes. Jdem na to, tak jo, 3, 2, 1, hop. Oh yeah. Děláš si ze mě srandu? Kámo. Kámo, po mně tady někdo, kdo hází tunely, pozor. Tunely? Počkej, tak já nic nevidím, víš o tom, tak jo. Jo, ty jsi úplně mimo. Tak já jsem... Já jsem mimo. Hele, počkej. Ty říkám, přinatáčím, že chceš Volvo? Já mám Volvo. Jo, tady je kámo. Kde jsi? Já jsem úplně někde v řití a ne, lítají tady na mě značky. Co? Mně přijde, že tady... Počkej. Já to chci vidět, kde seš? Počkej, co se děje? Jo, mně přišlo, že když jsem... Já vím, ale mně přišlo, že když jsem nadskočil, tak najednou se pode mnou spavnula voda, tak jsem si říkal sakra jako... Není to ten můj skeleton? Ten tam házal značky. No ten tam je, no ten házal... Co se tu sakra stalo? Nevím. Proč se tu spavnul? Na? Co? Tady máš Volvo. Okej, počkej, a Volvo mi dává dvojtej speed a zároveň teda mi to dává damage jako 9, takže to je jak Diamond Sword, jo? Kam? Jo, a já jsem teď dostal ten Ford. Dobře. Jo, dobře, mám Rayleigh, tak ty asi reálně prostě používat jako nebudem. Uši! Co? Je to, je! Ne! Co? Co? Já jsem hodil jail. Nechceš mi říct, že jsme teďko v jailu? Promiň. Jak se odsud máme teď dostat? Hele, máme tady všechno, co potřebujeme. Je tady... Jsou tady stringy, melon... Počkej, traffic, lucky block... ale počkej... Nechci nic říkat, ale... Neměla by tady být náhodou láva nade mnou? Asi jak jo. Se mám odsud dostat, sakra? Počkej, to bude jeden z těch čudlíků, hej, 100%, to mi neříkej, že to tady... Dobře, počkej, tak já jdu ven z jailu, jo, tak dobře, jeden z čudlíků říkáš, to, většinou jde bývá taky těch mapách, prostě, že find the button a stejně, když ho najdeš, tak se nic nestane. A nebo musíme udělat nějakej... Počkej, já nevím, co... Zmizení. No tak, já... Sorry, já bych strašně rád, ale prostě bohužel... Je, to jsem nechtěl, pardon. Proč jsem zase dole? Nazdar. Fakt začíná jako krásně, dobře, no dobře, tak jo, tak hele, já si tady dám spam point, je to nejjednodušší, co můžeme jako dát. Jo no. Kámo, ze mě bude policajt, mám policejní legíny. Fakt? Je. Ježišmarja. Něco se děje, já mám Nissan Frontier. Co to je? Já jsem dostal, kámo, že limit stovka. Já mám značku, že můžu jet maximálně 100. Fakt? Já mám police boot. Já mám Audi. No pojď mi Audi. Audinu? Jo. Jakou Audinu? Nevím, ale som tady mě zastavujem. A mám Nissan Terca. Kámo, já mám strašně moc auto, jakéž by to bylo takhle v realitě. A mám policejní boty. Chceš policejní boty? Jo, já chci být poda. Proč ty skeleton, který tady střílí vozejky? Kámo, ten skeleton mě třeba tak strašně odpálil. Běž do hajzlu, skeletone! Dobrý. Pře... Kámo, až se tady spavneš, prosím tě, tak se nediv. Jsem za tebou. Jo, aha, ty jsi tady, jo. Proč jsou ty vozejky, boháně?
Dej mi ty boty, jsou unbreakable nebo ne? Vůbec nevím. To ale se, vypadá to, že jo? Nechci být pár pod, protože mi to takhle, ježiš, vážně, to bude prostě jen armor, který bude mít prostě modrou a červenou barvu. Co to je? Můžu dělat Forda. Nissan Versa, okej. Okay. Víš o tom, že mi dáváš lepší věci, co než mám? Pojď, já mám Nissan Frontier, já mám lepší. Dobře. Já mám Guards Boost, wow. Okej, radši se dávám Spam Point znova, jo? O! Policijní chestplate mám. Kámo, to je... Ježišmarja, tohle mi chybělo, tohle je cool. Já chci být Polda prostě. Kámo, ne, dojzu! Kámo, na mě padají značky. Hej, kde seš? Víš, jaký na mě padají značky? Jaký? Upozornění o ledu a je tady sníh. Já bych tě chtěl, jen seš tamhle, hop. No, já to můžu sníh. Upozornění o tom, že je sníh, víš, jako. To je hezký, ale že ti takhle upozorní, to je hodně moc milý. Já mám naopak strašně moc dortů a mozaiků v inventáři, já nevím, co s tím mám dělat. Já bych třeba se dál rád odsud dostal, ale nemůžu, protože já mám mining fatigue, že jo, na trojce, takže... Jo! Počkej, já ti pomůžu. Dej mi minutku, já jsem hned u tebe. Dobrý, už není potřeba. Fakt ne? Už, ne, už to v podě. Počkej, teď mám tady... Počkej, ne, tak tohle se třeba bojím. Mám značku, která má šipku nahoru a je napsáno, že up. Co to spamuješ? Počkej. Já ti hlásím, že jako pozor, že tady bude, že budou tady padat nějaký ty. Jo, jasně, že bude prostě zával. Jo, přesně, já nevím, jak to mám říct. Proč to tady? Promiň, já jsem nespal, Bomba? Asi jo, ale já žiju. Dobře. Chceš olej? Kdyby náhodou, mám ho u sebe. K čemu olej? A dokonce i mám tady benzín. Já jsem teďko vyházel několik těch minecartů, co jsem ještě měl tady po tom skeletonovi. Další benzín. Nějaký hezký, to je Nissan. Já mám teďko olejovej blok, takže v pohodě. Co je tohle? Kámo? Pojď sem, to musíme zkusit, reálně to zkusíme, jo? Počkej, já jdu sem. No. Počkej, co? Jo, aha! No tak to ne, já jsem nemyslel, tak, ale dobře. No. Jsme v tunelu. Ne. Kámo, kdo tohle dělal? Ještě jednou. Kdo tohle dělal? To musíš mít tak nudný život, když musíš dělat tohle, tak moc prostě. No to teda, já jsem si říkal, co to zabilo. Já bych se dostal sem, protože by mi to strašilo, trvalo se dostat sem. Ježiši. Oh shit, ne. Jako, počkej, ne, ne. Já tady mám moc vody. Já mám hasičák, hasičský auto. No, Meryl. Lidi, jo, takhle vypadají ty auta, jo. No tamhle for one person, pohodě. Ježiši, ne, hasičák, počkej. Já ho hodil dolů. Já jsem pro něj skočil radši, víš, protože... Super. Dobrý, v pohodě, už jsem nahoře. Jsi kokos. Co jsem to dostal další značky? Riverbank. Počkej, co značí Riverbank, jakože tam bude voda? Co jo? Já tu viděl tu bombu, jak jsi tam hodil. Ne, to jsem nebyl já. Puši. Ne. Já fakt jsem to nebyl já. Dobře. No, jinak... Vážně, vy to máš na sobě to? Počkej, je. Co se tu sakra děje? Já nevím. Vážně máš na sobě vestu, kdyby náhodou si prostě vylezl ven, jako aby... No, chápeme se. Nikdy nevíš, ale zavoláme policajte. Jako vážně? Ne. A přijde, oni mají v ruce právě ten jail. Hele, nechceš, já se bojím, nechceš olej? Ne. Já nevím, jo. Co to dělá, chci to na tebe zkusit. No, dá ti to šílený slowness, to nemůžeš nic dělat, prostě, okay. Jakože... Já mám Mercedes odjedu. Okej, okay, počkej, a já mám ten riverbank, a počkej. Já nevím, kam mám jít. Jo, já teď jenom vodu. No má rovně. Jo, ještě já se bojím, abych nešel někam, kam bych kde nám co dělat. Zjistíš, tak sorry, to, za to já nemůžu, to on je prostě trouba.
To je prostě bitův pes a na ní jsme prostě už zvyklí, jako... Už je tady s náma 10 let, všechno nejlepší, bráško. Byl jsi tak pomalu v každém videu, prostě bohužel, jak už nevím, taky na jiném... Jako jo, ale... No psa si reálně... To zná prostě polovinu lidí prostě na, no ne, prostě polovinu, hodně lidí na internetu a ono to absolutně netuší. Hej, mám slip, Slippery Road, budu to na tebe zkusit. Ne, já nechci, počkej, ne, co se spavnulo nade mnou? Je. Yeah. Já nechci let, kámo. Vypadá jak dort. To je kužel, dopravní kužel. A že jsem se spletl dort dopravní kužela, vážně. No. To je, Já takhle Vita řídí, jo? Vita má řidičák. Oba dva máme řidičák. No. Ale nemám Mercedes-Benz, bohužel. Já taky ne, taky ne. Když já... bych rád, ale prostě bohužel. Já vím, že Vita má to, má Volkswagen. Přesně tak, to je moje. Ale já mám policejní auto teďka už. Co? Kámo, jak si... Kámo? Oh shit! Hele, ty dneska všechno rozhodl, já bych byl sprostej, jo, řekl bych něco jako jinýho, ale ty to tady dneska všechno zničíš. Jo, ale... ne, proč? Já... Musím. Když to je tak okay. Malá díra, tam to se nedá tam jít. Jakoby... Pusťte si to ještě jednou? Jakoby... A bez toho... Já to obrazu. Já to vysvětlím. Prostě, tady je... To pochopíš sám... Jožiu, prostě tady, no, tady je malá díra, průchod do vody, abys jakoby se došel sem nakonec. Hele, já už jsem skoro na konci, tak mimochodem. No já vím, ta mapa je taková celkem... Ne, už zase ta sněžná Volkswagen! Volkswagen, yes! Lidi, nečekal bych, že Vita bude mít takovouhle radost, že staré Volkswagen teda jako. Je to jenom kvůli tomu, že to auto musí ušit. No dobře. Než další mining fatigue na 30 sekund! Pohodě, já se klidně počkám na tom konci. Já jsem kill radši. Mám Toyota, vážně. Proč má Toyota tak strašně velký attack damage? To mi nepřijde jakoby moc úplně reálný. Tak zvláštní, jako já bych spíš řekl, že policajti budou mít velký attack damage. Kolik mám, počkej, já mám policajti, ty máš 14. Kolik máš ty? Čeho? Au, počkej, já už. No ten attack damage, kolik má ta Toyota? Toyota? Toyota, myslím, máš Toyota, 14. Trásku, ty jako, policajti, co? To nechápu. Okay. Dobře, takže policajti jsou stejní jak Toyota, dobře? To nedá smysl. Bych nečekal. Proč? Proč by mě zabíjel Bridgemaker? Co? Ty máš nějakýho... Jo. Jo takhle, už to tam vidím. Proč? Jo, já se taky do týba jíry netrefím, taky super. No vidíš, já ti to říkal. Jinak pro info, potom ještě na tebe chci zkusit nějaký věci, protože jsem teďko tak jaký získal zase nějakou značku. Je to konkrétně teda Snow Hazard, ten znám, ale Equestrian Horse? Okej, okay, to zní jako... Nevím jako co to reálně prostě je, jo? To zní jako něco, co bude moc fajn. Kámo, hej, jsi tady i spawn point, jo? Protože ať už nemusím ho furt neustat. Ne, Bridgemaker, kámo, ne. Ale já bych potřeboval zachránit, to no, jako vypadá, že asi jako půjde po mně. Počkej, on tam staví fakt jako... Proč tam staví furt ty kužely na sobě? Já nevím. Vypadí trouba. Ne! Vypadni, dobrý, je pryč. Kámo? Ano? Pomůžeš mi s jail? Když já jsem umřel teď. Ježišmarja, rychle. Já dobrý. Se nedostanu do toho konce, to nejde. Zastaví ti tam kužel. Ne, já zase spadám dolů, to je prostě... Spam point. Počkej, já si vezmu Toyotu, to mi pomůže. Vem si Toyotu, já mám, vážně mám sněžní řetězy. Fakt jako jak jsi říkal, jako ten člověk, co to prostě dělal, tak se musel evidentně strašně nudit. Hej, tohle prostě normální zdravý člověk neudělá, jakože reálně řetězy v Minecraftu ti nikdo neudělá. Prostě sněžné řetězy. Nice, jsme tady. Dostali jsme se až na konec, yes. Hurá. Jinak, počkej, ještě jsi nezničil tadyhle ty věci, ok, nice. Co? Tak aspoň, že si je můžu vzít já, díky. To bylo v tom kuželu, ne? Ne, ještě tady byly ještě nějaký věci. Ne, získal se... písek. BMW X5! Ne! Jo. Ne. A já bych ti dopadl to slabší auto. Já právě mám... Počkej, to BMW X5 je kámo dobrá, to ještě enchantovaná, sharp 10, 16,5 damage. No počkej, já mám police boots, jo? Takže...
Jo, dobře, no tak... Jo, mám řetězy. Co to je? Nic. Nic? Nic. Pošlem na tebe koníka. Děkuju, dal jsi mi... Vydal heal boost. Co? Jo. A dokonce 7 gold bloku. Dobře, tak aby se nám tady krásně jako potom útočilo, tak... Jo, jo. A dopr... Dáme si sníž... Kurňa zas! Já jsem taky trošku dole. No, já jsem taky pár spadnu. A počkej, ještě tady můžu naházet sníh, protože mám tady ten snow hazard, takže taky super, že? Co tady ještě máme? Máš ještě nějaký... by the way, mám first aid. Nechceš pomoc? Lékárničku? Jo, teď by se mi to celkem hodilo, prosím. A nebo dead end? Ne, chci tu lékárničku, prosím. To není lékární... To nemu... Co to je? Já nevím, prostě nějaký kříž. Dobrý, tak budem tady, aspoň za tím křížem se můžem schovávat, to je cool. Jo, počkejte, first aid si musíš, můžeš jako sníst, počkej, jestli ti dá nějaký... Nik mi to nic nedalo. Ne. Když já absolutně nechápu, co to dělá. Proč ty řetězy mi pod sebe dají? Jo, jasný! Ono ti to ten led právě jako rozmrzne! Ty řetězy! Aha! Čum! Čum! WTF? Člověk fakt musí mít nudný život. To by mi fakt jako nenapadlo, jakoby, prostě tak... Jakoby na to se nedá nic jiného říct, člověk jako musel mít fakt nudný život, to musí... To teda. Já reálně prostě nechápu, jako kdo toho to prostě byl schopný vytvořit. Nicméně, mohli bychom si teda dát už teda konečně ten fightík asi. A jsi dole? Ne, jsem tady, já tady jenom si hledám, co je moje největší a nejlepší auto. A asi už mám. Dobře. Já mám teda... Jo, počkej, Nissan Frontier je lepší. No jo. Ty máš taky, co? No. No, tak... Jdeme na to? Tak jdem na to. Yes, jdeme na to, tak. To už? Já jsem spadl, ne? Já jdu za tebe, počkej. Aha, okej, okay, tak to jsem třeba nečekal. Hej, kašnu na to, já jdu prostě dolů, jebat. To mám jít dolů? No, ne? Tamhle padá věta, dobře, pojď. Čeká, že teda, jako, já co jsem tak viděl, že pejsto má padat jako z těch chladky bloků 650... Jak si s nimi srandu? 650 itemů nebo dropů prostě, chápeme se. A nepřijde mi, že bys to padal přece, že se... Ne, že ne. Yes. Kámo, proč ten podělaný olej jsi mi sem naházel? Já nevím. Já si dám lékárničku, počkej. Já jsem si dal benzín. Ta lékárnička nic ne... Ty jsi dal benzín? Jo. Dobře, tak už, to jsem třeba... Ty policajti nemají po mně. To, oni nemají po mně, proč jdou po... Ale má... Yes! The fuck? Kolik ti zbylo? Já mám... Furt jakože v pohodě, víš? Ty děláš srandu? Tak já jsem měl třeba úplně strašný armor. Takže já mám... Hodně, já mám furt neustále resistance právě od těch policajtů. Co děláš? Proč? Tak to je, já mám třeba úplně nejlepší armory. Tak to ne. Čuč, vem si ty policejní věci, tady tohoto si vem na sebe a uvidíš, že budeš mít neustálý resistance. Tak to jako... Čum, nic. A halo. A počkej, co? Já jsem neměl helmu, asi. Aha. To ne, prostě. Tak tady naházíme nějaký kužely. Ej, pro Vitu. Děkuju. To je super. Tak... Omůj bože, tohle to je... Hele, já bych... jako kdyby jsme měli reálný auto, tak bych řekl, že Vito teďko mi to tady projeď, ale jak... Co? Ty škoda málem, ty kráso, nevadí. Jako, já nevím, prostě tohleto. Já bych měl rezistent, tak jsem musel pít ten debilní benzín. Hej, jako, ne že ne, pokud bude na tohleto někdo koukat, jako, a nebude mít zavřený oči, a říkaj, musel jsem pít ten pitomej benzín. Nepijte benzín, prosím. Lidi nepijte, jo. Jen Minecraft. Ani naftu. Nic. A ani v Minecraftu ho nepijte radši. Radši, jako, fakt ne. Dobrý, ne, nebudem to zdržovat lidi, doufám, že se vám Riko líbil, pokud hodte like, uvidíme se, když tak někdy příště u nějakých dalších lucky bloků a... Jo, jako jestli to takhle půjde, ty kráso, tak jako jestli budeme takhle nacházet zase nový, tak vidíte super lucky, pokud to bude fakt paráda. Yes.
Yes, dobrý, tak jo, uvidíme se příště a zatím čus. Čau.